Hele, ten koň vydržel mě, vydrží tebe. Tereza, nepadej, nepadej! Tereza jede, dohání je. A to je moje hláška, jako jo, vůbec neskoušej dávat moje hlášky. Prej. Jedu. Ona jako ale fakt jede, jo. Do Prahy jedu, hele. Za kým jako jedeš do Prahy? Tak já do Prahy, tak do Liberce. Pozdravuj, Toníka! Hej, no. Vedej krovky, kámo! Teď pojedu já. Ona nechce, abych jela. No nepojedeš, pojedu já. Tady se doma děčině dostat na koně na lidský úkaz. Jaj. Hej, co jí jebe? Jaj. To je právě. Ping. Čau. Ping. Čau. Teď jsi nám zkazil záběr. Tak jsem tě co říkala do hlavy. Tadenko, zvedej kotvy, Melanie pojede na... No, Melanie nepojede na koni. Dobře, jak já si přidám. Tak jo. Tak jo, no, tak už Melanie si jde sednout, no. Melanie pojede na koni. Počkej, to natáčíme dál, jo? Je, tak tohle asi bude. To je špatná pouha. Jsme na dětském hřišti a nemusíme tady rozvíjet. Mám rýmu jako paní, nezlobte se na mě. Tady na paní. My jsme opravdu tady. Au. Jinak jsme urazili před barákem. To má raze docela blízko na dětské hřiště. To ano. Nemůžu. Ale nevíme, že jsem s Lubanem nechodí. Nevíme sice kam chodí, tady jsme ještě v životě neviděli. To je do prdela. Nemůžu být sprostá. Už doháním Bartoše, tak sice fotbalista vůbec nic. Jste fotbalista, ale nic proti. Taky si to občas fotbalisti drastí na koni. Ale no fakt občas. Tak a dost. Jako.